Nevím, kde to bylo, bylo to nějak... To byla taková stará, ale byla taková delší prohlídaná, že jo? Prodali nějakým lidem tam vedle tam rosy. Ale já mi to si zvodí kokol živí. Od těch lidí. No. Budu si jen všechno Ty byla akorát u hodinu. No. Měla si tři žibata, že jo?